vás první otázku. Jestli pak víte, jak se tahle pohádka jmenuje? Rakonoš jsem já. Je to skoro stejný. To pomůže rodičové. Krkonošské pohádky, konečně první, kdo to řekl, ano, krkonošské pohádky. Já jsem Krkonoš a mám svého souseda Frankoberka. Já se podívám, jsem dalekohledem na něho, co se tam asi děje. A děti, můžete taky pojďte se mnou a pojďte se podívat, co se děje mého souseda Frankoberka. Polete, Anče, oběd, jste jíst, dostala stůl. Ale kyselo. Kyselo, zase kyselo. Kyselo, ale toto je nejlepší v oblasti. To kyselo? To kyselé, to kyselé. Kyselé? Ano, ale kyselé nedá se jíst. Jen rozpanele, já tady běhám od rána, kdy jste nic spokojený. Já také nesedím. Pane, mám tady bramboráčky. Bramboráčky, ty taky byly minule. Anče. Ano. Bramboráky tomu, bramborové. Bramborové? Ano. Z brambor musí být vždycky bramborové, pane. Anče, já jsem pán, já chci jako kníže. Anče, Anče, my bychom si ho dali. Dej mi nějakou třeba pečínku, husu nebo kůže aspoň. Mám tady krocana. Krocana, krocana. No, tak třeba stehno, ne? Stehno. No jo, to je výbor, to je jedno pro pána. Oh, už voda toto je! Ne! Zub! Anče, zub! Mě pane! Zub! To je hrozné! Zub! Prosím tě, dělej něco! Ne! Oh, mám velký zub! Hajde, bolí mě zub! Dej to pryč, to tak se tam může ani dívat! Pane, zkuste bylinky. Jo, bylinky, pomůže to? Pomůže. Horké, to je horké. Ne, pane, víte. Zázrak, nebolí, Anče, nebolí. Bylinky. Co to je za bylinky? Ponikelské bábí přece. Ona to trhala u Krkonoše na zahrádce. Zázračné bylinky. Ano. Teď mě něco napadlo. Co pak vám Kuba s Hajným půjdete do lesa ke Krkonošovi. Samozřejmě požádáte ho slušně o více bylinek, že budeme dělat dobré skutky. Budeme je prodoutkovat, budeme nosit do lesa, do města. Tam je budeme zdarma rozdávat lidem, co budeme nějakou bolístku. Zdarma rozdávat. To budeme s Kubíčkem úplně rádi. Už se těším, jdeme. Každý člověk by se měl jedno za život napravit. Ale to je to nejhezčí, co jsem od vás kdy viděla a slyšela. Já jsem rád, že to slyšíš poprvé. Budeme za panem Krkonošem. Tak, zatím připravíme. Chci spočítat, jak to nám to vyjde. Že se vám napravil to nemůžu. Dobrý den, Jonas, pane. Dobrý den, Kubo, dobrý den, Hajný. Co se stalo? Mému váženému sousedovi. No, volal ho tu, kovačky, bylinka, zázračnou zdraví. Vím, proč ne, moje zahrádka je otevřena pro všechny děti. Kubo, Anče, Hajný. Děti, pojďte nám pomoct. Pojďte na bylinku, Krkonoši zahrádce. To by mi chcete poznat, co tady s rodičema. Ano, rodiče můžou poznat. Rostlé bylinky. To jsou v čutnikách tady do košičku. Pro Trautenberka, tak pojďte. Do košičku děti, ano, pro mého váženého souseda Trautenberka, který se snad napravil. A konečně, tak vem to a do košičku. Tak děti, pojďte. A já zkusím tady. Ano, má tam, výborně. Ano, ne, všechno. Co pak by tohle mohlo být? No. Tymián, Tymián. Tak to je snad jasné, paní, ne? Jasně, ale tohle se mě, co by tohle mohlo být? Tohle. Šálně. Ano, babičko. Mimochodem, je to opravdu moje štíně. Dobře, tak jinak. Kdo to je? Kdo to pozná? Ale ne všechno. Toto není rozmarín. Není to rozmarín, není to tymián. Nečtěte to, to je totiž vejška.
se to ani moje tíně neví. No? Nikdo? Dobře, nebudu zdržovat, je to karý. Je to karý. Děti, splnili jste úkol? No, děti, pojďte se mnou. Tak ještě za Trautenbergovi. Ještě za Kubou a za Hajným. A tady co je? Hele, to počítá ten Trautenberg. No samozřejmě, počítám, kolik nám to hodí. Cože? Kolik nám to hodí? Jak rozumím. Anče, jak hodí? Vždyť to bude zadarmo. Anče, jdeme kornoutky, nasypeš to do kornoutku a bude chodit do města a poslat se prodávat. Ne. Hotovo, vidíte. Emil Herbo, to je to krutaj z element, tak kdo je tady pánem? Výjemnost, pane, samozřejmě. Budeš mi odporovat? Ne, ne. I ty hajnej? Ne. Samozřejmě. Teď možná zažmí. Ale zažmí. Já mám to celkem. Šimaria? Vítám tě opět, sousede. Dobrý den, sousede Krakonoši. Pojďte po sedě, pojďte po sedě. Ne, sousede. Tak ty jsi chtěl Boha pustitým úmyslem lidem pomáhat a sám sobě si chtěl si přivést majetku. Ten pouhý člověk každý občas zakupne. To není dobré, protože kdybys byl tady, to máš tady, tak bys věděl, a děti si to zapamatujte, že to, co roste v lese, je všech nášek. Když se k tomu lesu budete chovat, když tam nebudete odhazovat odpadky a budete si sbírat své houby, ostružiny, tak je to nášek. A nikoli prodej, jak chtěl Trautenberg. Na to tě zaklíná. No, už Maria, na ten dům, Anče. Kubičku, my už taky nebudeme z toho žít Trautenberka. Ne, budeme radši ke Krakonošovi. I Hajný mi uteče, i Hajný, takže tady zůstanu úplně sám. Děti, děkujeme, že jste splnili úkol, že jste zjistili, že v lese se máte chovat hezky a že cokoliv se tam utrhnete, tak bude to vaše. A nikoli to prodávat a tak dále. Měli posbírat koření Trautenbergovi, který vlastně poprvé si chtěl ty koření nějakým způsobem pomoct všem lidem, ale nakonec se s něho vyklubalo, že si pomoct sám sobě. Takže děti sbírali koření. A líbí se dětem tohle stanoviště? No, já doufám, že určitě ano. To tak tváří, že? Nebo ze mě mají strach. Určitě je to v tom, že děti tady mají Krakonošovu zahrádku, poznávají koření. Máme tady i živou zoologickou, máme tady kozlíka, máme tady koníčka. Já si doufám, že ano. My jsme si chvilku mysleli, že se náš jedno spánek to by na chvilku změní. A... Je to taky ze života. No, člověk si mění a život mě změní. Loto, no. Jsem doma. Šerečku, ahoj, kde jsi byl tak dlouho? Ale prostě z hlediska děti, kosmitovi a dračici. Myslím, že s těmi mutanti kanoši, že se chtěli do večera. Ale to je výborné. Takže máme celý odpoled na tam, že se váleli. Takže my nemusíme chodit. A mě chvíli potom večer. A až je přivedou, tak rovnou jsem je pozval i na večeři. Je úžasné. Co to? A kolik jim si vezmu? No ne, vezmu oslíka, tři mutantíky, dračice, pak jsem potkal tři odry po cestě, tak jsem řekl, jak se stavijou. Zavolal jsem vaším, stavil jsem se u kocoura a když jsem tak šel kolem domku babčí od Karkulky, tak jsem pozval i vlka, myši a prasátka. No šreku! Tak to ale my si neužijeme ten večer vůbec. To bude tak hrozný. To bude hrozně náročný, to sami nezvládne. Nebude se, Fionko, to dáme dohromady. Vážně, vždycky se našlo plno jídla pro všechny. Myslíš? Jo. Jenom nám to zabere trochu času. No právě. Nebude z toho válení asi nic moc. Leda by nám tak někdo pomohl. To třeba vy turisti, nechtěli byste nám pomoct? Když mi tady tak stojíte. To je ale nápad. Děti, pomohli byste nám. No, ať si můžeme válet bažinám ve výřivce. Ano. Potřebujeme nakrmit všechny strávníky. Ale vezmi je to mě tam pak sebou do té výřivky. To je bahení výřivka. No, někdo tam musí, bahení výřivka. Někdo tam musí prdět. Do toho. No právě. My tady máme ty hosty a teď přemýšlíme, co komu teda dáme. Poradíte nám. Tady je třeba ještě na těžky. A komu ho dáme šlačku? Myslím, že dračice by si dala. Ano, máš pravdu. A vy děti, pomůžete nám to ostatní zjistit, komu co dáme. Komu dáme ten cipří. Díváte se, že myšlíte. Můžeme děti našim postům. Tak pojďte, šup, rozeberte si to. Pojďte. Je to třeba. Pojďte, nebo my si jste večeře teda. Užijem. Tady má
máme ty naše hosty. Takhle bychom na to vždycky položili, co tam máte dál. Musíme to všechno rozebrat. Je něco pro rodiče. Kdo má rodiče? Kdo má rodiče? Co to je? Nápoj. Kdo má si to má rád? Nějaký pořádný zvaný. Právě, a ty jsou tamhle. Výborně. Ještě nám půjde, výborně. Správně. Je to nám to obzývá, ale ještě nám tady něco zbylo. Co to ostatní? Můžete nám ještě děti? Ještě nějakou pořádnou hlíku pro ty obry. Kam to dáme? Prasátku, Hani, co ty na to? Čo? Prasátku. To? To můžeš nám. Kam to dáme? Kam to dáme? Jo? Brambory, domára brambory. Prasátka, že? Víš prasátka? Tak se mi zdá, Fiono. No, máme vyřešený. No skoro, ale ještě tady ty brambory dáme těm prasátkům, víš je, ať nám nezahládnou. A to máš co? Je pro to můžeš dát tomu ovnu. Musíme jít ovečku jenom zaškrat. Je, a už tam máme šričku. To je úžasné a můžeme se jít válet. Ale jenom díky dětem, že nám pomohli. My vám moc děkujeme a za odměnu dostanete od nás pokyno. A od Šreka razítko. No, chci ještě razítko. Všichni si musí vzít razítko. Tak nejsou to asi, no? Na tomto stanovišti nám děti pomáhali s večeří pro naše pozvané hosty od Šreka, protože rozdělovali jim, takhle tady vidíte všichni, to, co bylo pro ně správné. Děti byly šikovné, všechno věděli, byť Šreku. Jo, já jsem trochu přepís, pozval jsem trochu víc lidí, nečekaně, no. Ale nakonec to zvládlo, takže dobrý. Takže se můžeme večer koupat ve Vířivce. A báli se děti Šreka? Já myslím, že ani ne. Ani ne. Možná trošku byli takový zmatený, vyděšený, ale po chvilce jich to přešlo. No všechno v pořádku, viď? Jo. Pojděníčku, jdeme tady. Ale jsem jde Janíčku. To je Mařenko, to je krásná. Mařenko, tady děkuji, děkuji. A tady máš taky Mařenko, dítičku. Děkuji. A tady máš taky. Dítičku, ale už je večer. Už bychom měli se jít schovat do chlupy. Už jsme ztratili cestu. Jdeš na strom a koukni si, kde je světýlko. Tak co, vidíš chaloupku? Mařenko, vidím světýlko krásné. Tak hele, pojďme, než bude tma. Půjdeme tím směrem. Asi dlouho, dlouho a došli chaloupce, která voněla perníko. To je krásná chaloupka. A celá z perníku. Vezmeme si, dáme kousek, tady ten si ulomíme. Jo, ten je dobrý. Peperníček! To nikdo jí to, to je větříček! Větříček! Čekám nějakou návštěvu, nějaké děti, že bych si je upekla. Ne. Mařenko, rychle si utrhneme jeden perníček na cestu a jdeme ho nechle do nás zájmu. Pojďte, to
špalíček, podbradeček to má. My chceme to. Bude to vrůdka. Poslední zámek pomožná, prosím. Je, hurá! Jsme hodili nás! A ty děti, pojďme a rychle hodíme tu čarodějnici do peče. Kdo nám pomůže? Pojďte nám hodit čarodějnici do peče. Kdo nám pomůže? Já nevím, jak se na lopatě sedí to. Vy mi musel někdo ukázat. Sedí si. Ne, a mi to někdo ukáže. Nikdo to neví. Tak nějaká maminka nebo tatínek. Pojďte nám to ukázat. Ty ne, ty jiný, ty tak ukážám. Tak maminko ukáže, sedí na opatě babice. Čarodějnice, sedni si. Já tam dám sestru tam dám. Pojďte, kdo dám čarodějnici do pece? Nikdo nepomůže? Pojďte mi pomoct, hone. Pojď, Juráku, pojď. A šupneme ji už. Šup! Tak a patří ti to čarodějnice. A už je děti a už je netrap. A my vám, děti, děkujeme, že jste nás zachránili od čarodějnice a za odměnu si můžete každý utrhnout perníček z naší perníkové chaloupky. Pojďte si mít perníček. A já abych to pekla znovu. Pojď si pro perníček, honem. Vem si tady níž. Hvězdičku. A jsou to srdce. Tak. Ukaž, já ti zvednu. Může jí srdce. Ty jsi veliký. Padlo ti. Pojď, zvedneme tě. Šup. Autičko. Tak. Máte všichni perníček a razítko? Určitě. Děti a děkujeme, že jste nás vysvobodili od té zlé čarodějnice. A já vám děti neděkuju, protože tak asi budu muset někoho upít. Ona už bude hodná. Pekáče, ona už bude hodná. Pojď babici, pojď tady. A jí z babici, jo, buď babice. Jaký úkol měli děti na tomto stanovišti? Tak naprosto jednoduchý, že děti měli najít tři klíče, protože my jako perníková chaloupka, já jako Ježibaba, Jeníček s Mařenkou, náš pohádkový dědeček, takže já ty naše děti zamknu do kozího chlídku, Jeníčka s Mařenkou, tady jsou zamknutí a tady právě vidíte tři zámky. Aby nás děti vysvobodili z toho vězení od té Ježibaby. A děti najdou klíče, nás vysvobodí a potom společně Ježibabu hodíme do pece. Jo. No tady, k té pece já vám to ukážu, ano. Jak ta pec vypadá. Takže tam se potom budu péci. Je krásný. Ano. Je krásný. A na téhle lopatě. A bojí se děti Ježibaby, jsou tady slzy, pláč a křik? Ani ne, děti jsou celkem odvážné, že? Co pak by se mě někdo mohl bát, když se na mě podíváte? A za odměnu, až děti vysvobodí Jeníčka s Mařenkou, si můžou utrhnout perník z naší perníkové chaloupky. Jo, to jsme pekli. Ano. Dobrý den, ahoj, děti. A ještě jdou nějaký děti? Za váma? Vy jste celá skupinka. Kde nemám, já jsem potom taky smutný. Ne, není semínko.
semínkem, aby vyrostlo. Zasadíš? Jo, ty máš tatínka zahradníka. Jo, ty tomu rozumíš. Děti, ale tak nám pojďte všechny pomoct, protože my to neumíme. Pojď nám taky pomoct. Vezme si lopatičku. Uděláme důleček. Chcete podívat, co se tady děje? A tam dáme semínko. Tak, a co teď? A každej si vemte teda lopatičku. A každej tam jednou hoďte, jo? A to by mohlo aj stačit, si myslím. Protože vy jste šikovný. Tak pomoct nám tady ještě. Tak, a ty nám, jak ty se jmenuješ, Karočko? Monička. Moniško, ty vypadáš, že jsi taky tak šikovná, jak ty děti. Tak vem si nějakou krásnou lopatičku, jaká si ty. Vem si maminku. Vem si maminku. A pojďte nám tady pomoct. Tak, a my se budeme koukat, jestli ono vyroste to semínko, jo? Teda vy jste šikovný, dívejte, už je zasazený. Teďka ho zkusíme pořádně uplácat. To je plácanda. A tak, a co teď budeme čekat? A roste? Roste, děti? Se mnou pořád nic. Proč? Co jsme neudělali, děti? Zali. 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 Zalijeme. A furt ale neroste, děti. Tam tu celou chlupu dorůka. Sluníčko svítí tady u nás. Svítí. Co jak nám svítí? A semínko tam je. Co by mohlo pomoct? Co by mohlo pomoct? A já asi křemilku vím. Co? Co bys? Zaspíváme tomu semínku písničku. A vy umíte zpívat nějakou písničku semínku? Jakou? Umí někdo? Já budu bavovat tu písničku, co jí hraje. Aha, a má nějaká slova ta písnička? Jo. Jaký? Já se to musí z toho opakovat. Aha. Zeptáme se maminky. Maminky nebo tatínka, nebo dědečka, babičky, dědičky, strýčka. A teď to ještě nějak dál to pokračuje, nebo je to celý? Není to náhodou, vstávej, maminko, ola. Takový krásný velký stříbrný semínko no, hledali. No, no. A co dělali potom vlastně? Co dělali? Děti museli najít semínko. To už jsem říkal, no.
A my jsme jim pomohli zasadit. A z toho semínka vyrostla kytička. Ale až jsme zaspívali písničku. Stávej semínko, holala, bude z tebe fiala. A oni vyrostli nakonec kytičky dvě, jedna s razítkem a jedna s kokinama. A my už jsme tady potom byli veselí, že tu nejsme sami bez kytičky. Koček málo a tak štěkám jako hrom, ať je koček milion. Jonatána to zlobilo, ale byl kamarád a často paní Gadronskové utekl, aby děti do školy doprovodil. Jonatáne, domů! Jonatáne, teď nás počkáš do školu a my tady půjdeme do školy a budeš čekat venku. Tak zůstaň. Hodnej pejce. Dobrý den, soudružko, učitelko. Tak, dnes budeme mít hodinu přírodopisu. Jak zde vidíte na této tabuli, budeme se učit o zajíci polním. Zde na tomto obrázku vidíte, jak zajíc polní vypadá, zde je zajíc v běhu. Tady máme vzor toho, jak bychom si zajíce mohli namalovat. Macho, co tady pořád vyrušuješ? Ale vyrušuješ, když to vidím. Teda, Machu, ty už asi o tom zajíci víš úplně všechno. Už je to z toho, já vím akorát, že se dělá na smetaně. Tak, to Machu, taky, staň, že? Staň. Teď nám, Machu, pěkně řekni, co víš o zajíci. No, zajíc žije v lese. No, v lese, dál. Žije v lese. No teda, Machu, ale tak to ví přece každé malé dítě, že nežije na nádraží. No, tak. Nám řekni, kolik má třeba zubů, čím se živí. No, no. Prosím, prosím. Co bys to vás nám hlásí? Soudružko, učitelko, já bych navrhovala, aby jsme se šli podívat na toho zajíce. Nebo aby jsme ho šli jako nakrmit, co jí ten zajíc. Dobrý, já pasuju školčilku. Nakrmit, no. Ale Šebestová, pak my tady máme nějaké jídlo pro zajíce. Ale Šebestová, ty máš přece to své kouzelný sluchátko. No jo, já mám to sluchátko. Se podívat. Kouzelné sluchátko. Je tady. Tak si o něho konečně můžeš říct. To přece nebude fungovat. To svoje halo, halo. Tak teda jen. Halo, prosím, my bychom si přáli, aby tady bylo nějaké jídlo. Ale prosím, bez všeho, jak se přejete. Hele, Jonatán, jak jsi našel? Hele. Pestová. Mě teda zajímalo, co jsi přála. Co no. Pak zajízí čipsy? No jo, nebo děti. Jako já jsem si přála nějaké jídlo. Ale já jsem neřekla, že chceme jídlo pro zajíce. Děti, prosím vás. Budete mě pomoct? Že nám půjdete pomoct tady rozstřídit, co zajícovi chutná a co ne. Se můžete dávat, co by mu asi chutnalo. A na tenhle stůl, co by mu nejspíš nechutnalo. Takže mu dáme čipsy. Dáme mu čipsy. Jí zajíc hašlerky? Ne. Nebo takový popcorn chutnal by mu? Ne. A kokina? Jí to zajíc? A třeba by mu to chutnalo, co myslíte? A co takhle brambory, myslíte, že by je jedl? Ale tady na tom je namalovaný zajíc, to by mu určitě chutnalo. To by určitě jedlo, že jo? Jedlo? Jedl by to? Ne, tady k dalším rukem. Jedlím rukem. A co ten chlebiček? Ten je usušený, děti. Dobře usušený. Myslíte, že ho zajíc může?
Může. Nebo tady takový perník nebo sušenky, to by mu chutnalo, ne? Ne. Ne, ne to si nechám přece. Tak co tohle? Tohle, co to je? Takový bombon, co to? Myslíte? Jo, myslím. Kukuřice. Chutnala by mu? Ne? Myslím, že ne, jo. Já jsem jenom kukuřici. Ale ano. Jo. To asi pitliku, ne, ale... Jenom bych doporučila Zajcovi, aby si ji rozbalil z toho obalu. To pak zapíjeme. A co takový tyčinky chutnaly by mu? Myslíte, že ne? Kapustičky, ty bych si teda taky jako dala, ty jsou zdravé, a tady ty ale činky? Já se rozdělím, dáme to Zajíci, že děti? A ty činky? Ne? No vy jste šikovný, a za to, že jste to zvládli tak rychle a že jste byli tak šikovní, byste si mohli, by si Šebestová mohla přát poslední přání, ne? Šebestová, to by si mohla zase to svoje halo, halo. Má, děti si něco přát ještě, he? Halo, prosím, my bychom si ještě přáli za odměnu pro děti, že byly tak moc šikovné, aby tady lítaly bombony. No prosím, jak si přejete, beze všeho. Tak teď se zjedám, kdo to pozbírá. Si to pozbírejte, děti, ty kokinka. Tady ještě máte. A kdyby si plníme na tomto stanovišti? Tak v podstatě museli Zajíci najít nějaký jídlo, že jo? Protože tady žádný jídlo není. Aby zjistili, čím se Zajíc krmí, tak to rozstřídili. Museli poznat, jestli dělají čipsy nebo mrkvičku. Tak z toho košíku to pěkně rozstřídili děti. A Soruška učitelka je pak opravdu přísná. Jako ta je opravdu namacha, hlavně přísná. A co za to dostali? Dostali za to kokinka, potom za to dostali obrázky, aby věděli, jak si namalovat toho Zajíce, tak návod od hlavičky až po tělíčko. A hlavně razítko dostali. A to taky, a to taky razítko. Ahoj, děti. Ahoj, Klaudy, řekni ahoj. To jsem já, Mickey Mouse. Chtěli byste se podívat do mého klubíku? Chtěli byste se podívat? Za mě se bych podívat. Vidím, že ano, tak jdeme. Já málem zapomněl. Můj klubík se objeví, až nám pomůžete splnit úkol. Zlatá Bela nám poházela odpadky. Pomůžete nám je rozstřídit? Pomůžete? A koho zavoláme na pomoc? Popeláře. Koho zavoláme na pomoc? Tak všichni. Hej, Ouško! Ouško nešlo, já to. Ouško je na Facebooku. Tak děti, pomůže nám zmrzlina na oklid odpadku? Ne. Nebo kamera? Ne. A co takovýhle zatříděný odpad? Jo. Jo? Máte za ušima, prima. Tak, pojďte nám pomoct. Pojďte a skladejte to do těch... Proč nám pomoct? Chceš mi nít? No, neboj se. Tak. Tak. Mhm. Lapa, je tady. Jste šikovné. Nebo co tohle? Rodiče, jste pomoct. Jdou děti tady nějaký. Tak, pojď. Tohle? To není. Papír. No, to do papírku. A tady to dáme tohle. Tak. Tady Klaudy? Co je toto, no? Klaudy. Ano, a dívej, tam ještě dáme šikovné. Míško dáme tady. Pojď tady, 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 tady. Dobrý. Paráda. Vidíte, tak co to je? Prolepko a bombo, jo? Kde jí a klutový? Správně to máte. Právě. Tak si pojďte pro bombony. Vyjmi si bombony. No. A Vinka nechce bombon.
Pojďte mi fotit z mými, Klaudy, pojď. Tazíko, Tazíko, už? No mi říkáš. Děkuju, že jsi tam. Tak děti, zatančíte si s námi náš Myška, ne? Zatančíš si s nima? Jo. Zatančíte si? Máte razítko? Na tomto stanovišti za úkol rozstřídit odpadky, které před naším Mikyho klubíkem tady rozházela zlá Clarabel. Až vlastně děti úkol splní, tak si s náma zatančí náš Myštanec. A líbí se dětem tohle stanoviště? Já si myslím, že ano. Dětem se hlavně nejvíce líbí naše masky, které, jak vidíte, jsou velmi autentické. Tak a jdeme na to. Tak my vás vítáme v naší pohádce. Vy jaké na to musíte přijít sami? Takže já jsem maminka, tohle je moje dcera Bohdanka, ale nemám jenom dceru, měla jsem ještě 7 synů. Děti tady taky někde kolem jsou, ale nejsou to lidské bytosti. Musíme přijít na to, které pohádce jste se ocitli. Pohádce se jmenuje Rokrkatka. Výborně. Takže kde mám ty syny teda, kde jsou? A jejich 7 zkusí spočítat, teda si to souhlasí všecko. Jeden chybí, že? Jeden chybí. Tak, super, bezvadný. Takže výborně, uhadli jste pohádku. Bohdánka teda mi zůstala jediná, protože co se vlastně stalo? Proč se z těch mých synů tady krkavci? Kdo to z vás bude vědět? Co se přivezlo? Protože někdo očaroval. Víš kdo? Já jsem je prokala, protože mě zlobili. Rozčili mě tak, že jsem řekla, že skrkavče, ale mě opravdu skrkavčili. No a potom se mi narodila naštěstí dcera Bohdanka. A dcera Bohdanka se rozhodla, že to prokletí těch svých bratrů prostě zkusí nějak zrušit a bratry osvobodit. A ví někdo z vás, co všecko musela zvládnout Bohdanka? Jaká zkouška těžká ji čekala? Výborně. Přitom nesměla vůbec. Promluvit. Nesměla za celou dobu říct ani jediný slovo. A musela teda ušít 7 košile. Tuhle chvíli košile je první košile. A zbývajících 6 košile je tady na té hromadě. A my bychom teď po vás potřebovali, abyste tady z té strany, jak teďka já tady dřepím, přišli, rozebrali tu hromadu a z té hromady se stavili 6 košil do takové finální podoby, aby potom už Bohdánka jenom ty díly k sobě sešila. Musíte být takový obezřetní, dávat pozor, protože některé košile se opravdu liší jenom vzorečkem na té látce, jenom je tam takový malý rozdíl a žádný díleček by vám neměl zůstat. Mělo by tady teda vedle sebe ležet 6 košil. Zkusíte? Tak pojďte. Pojďte za náma. Udělejte si každý místečko a zkuste tady sestavit 6 košil. Nešlapte na tom. Tak. Pojďte si první ten základ.
tam je takový vzoreček, to dáme pozor, ne? Tady patří, ano. Tady chybí límeček, tady chybí límeček. Ještě dále? To bude ono. My dva určitě. Můžu přidělat, jestli je to tam. Tak, výborně, dívej, máme první košíl. Tady kamarád se vedle z další. Tak, to patří. Nevychází, no tak se snáš. Tak, a máš správné dílečky, tak si to rozděl a podívej se, co tam je. Tak, tady chybí rukávy ještě. Už by se zapojila, tady asi. Tak, jeden rukáv, jednu stranu, šup. Tady chybí rukávek. Ano, a tady nám chybí, ale tady něco pod tím ještě. No a díváme se, že ta Bohdánka nebude muset ty košile jenom sešít, ale bude muset ještě přečváchnout. Protože to počasí dneska teda to jim moc nepřálo. Bude muset přečváchnout. Tak to ještě trošku, no, tam ještě kousky chybí, ne? A kdo umí počítat? Kdo je tady taková šikulka, že už umí počítat? Tak teď musíte spočítat, jestli tady šest košíků. Je jich šest? A ta sedmá je teda kde? To má Bohdanka, ta právě se šívá tam k sobě, že? Ty dílečky. Takže děcka, splněno, tak si zatleskejte pořádně, jo? Za Bohdánku, protože si zasloužíte razítku. Naše pohádka se jmenuje Sedmero krkavců. Bohdánka chystá košile pro své bratry, kteří teda přiletí a mají se už změnit zpátky na bratry, na lidské teda bytosti. Takže Bohdánka se šívá první košily a děti nám pomáhají připravit, sestavit ze spousty dílů zbývajících šest košil, tak aby Bohdánka už mohla jenom sešit k sobě. A daří se to teda dětem? Daří, pomáhá krkavec, pomáhám já, pomáhají rodiče, takže daří. Ale já můžu to